Matyáši, za hlavou víc ten balonek. Za hlavu. Za hlavou, Sovčo, za hlavou. Ne, takhle ne, za hlavou. Vrchem. Tak. No. Vrchem, holky, vrchem. Aneška s Johankou, vrchem. Výborně, tak. A Teresku s Lanou natočíme. No. Tak jdem. Tak jdem, hop. Jdem, holky. Jste borci. Výborně, jasně, jdem. Šup. Tak, výborně, nevadí. Ukažte, kluci, ukažte tady vy dva. Jdem. Nikolas mi to hodí, hop, házej. No, pojď druhej. Dál, jdeme, jo? Jdi dál.